Dobrý večer, přátelé, jsme v klubu Fůčko Praha, slavíme první narozeniny. Co popřejeme? Tak, já popřeju klubu, aby byl pořád tak úspěšný a strašně cool, jako doteďka, protože jsem to minulý měsíc slavila moje narozeniny a byl strašně vstřícný a udělali mi perfektní oslavu. Takže jako jsem strašně spokojená a přeju mi, aby prostě si udrželi tuhle tu úroveň i do dalších let. A co tady máš za nejlepší drinky? Tak já teďko piju Sex on the Beach, jak, protože já prostě zbožňuju koktejly, takže já si dávám ty koktejly, no. Hele, a máš ráda ty sportovce nabušený? No já zbožňuju sportovce nabušený, to je prostě úplně můj tip, takže jako jsem s nima. Co je nejlepší sport na světě pro tebe? To se nedá říct, jako každý sport má určitě něco do sebe, takže já už jsem měla nějaký MMA fightery, co o tom víš. Ale nejsem jako koncentrovaná na ten jeden sport, takže já jsem otevřená všem možným sportům a hlavně prostě, aby byl ten člověk fit a hlavně, aby byl úspěšný v tom, co dělá. A jaký máš třeba ještě nesplněný životní sen? Máš nějakou metu? Meta, tak já myslíš jako profesionálně nebo, no, nebo soukromně. Tak profesionálně bych určitě chtěla být teďko víc v televizi, v jako reality TV shows. Jsem dělala hodně v Německu posledních letech, ale v Česku ještě ne, takže nějaká ta Big Brother nebo nějaký ty reality TV i v Česku bych ráda začala teďko, takže to by byla teďko můj takovej sen. A rýsuje se něco? Třeba využíváš nějak kontakty? Určitě mě už je pár věcí kontaktovalo, už jsem byla v české televizi, už mi kontaktovala Nová a podobně, takže uvidíme, co nakonec jako z toho všeho vyjde a na co budu ta nejlepší kandidátka. A v tom soukromí dokážeš prozradit nějaký cíl? Určitě můj cíl je založit rodinu. Nespěchám na to, jako já jsem spíš takový člověk, co je hodně rád i sám za sebe, ale myslím, že už mám na čase, takže kdyby se něco takového vyvinulo, tak asi by to bylo taky fajn. A já držím moc palce, ať tě všechno povede a tě vidíme v nějaký show. Super, a děkuji za rozhovor a žije Fůčko. A žije Fůčko. Děkujem. Dobrý večer, přátelé, pokračuje oslava první narozeniny Fůčka. Jak sem často chodíš? Ale já chodím tedy pořád, protože já znám majitelka určitě a manager Larisa, tak je to super prostor, on je krásný muzika, tak mluví tedy F.U. F.U. A jak se tobě líbí F.U.? Nádherný, moc se mi to líbí. A co tady mají za nejlepší pití? Prosecco. Prosecco. A jak ty jsi krájel dort teďka, že jo? Slavili jsme s paní majitelkou. A jak se ti líbí ta atmosféra dneska? Je tu úplně nabito? Ale nebito a hodně lidí. Jako já myslím, jako bude mín lidí, možná zítra bude jako mín lidí, tak uvidíme zítra. Ale dneska hodně lidí. Jo, ale super. Jo. A co plánuješ? Kde tě uvidíme? Bude další show? Ale víš Clash, ne? Clashy? Budeš v Brně? Možná jenom diváky. Jo, jenom možná bude jako na stage, jenom jako host, ale nebude jako nabojovat. Ne. Tak si pak dáme zápas v nějaký, určitě, nějaký další. Tak s tebou zápas? No. 90 kilo, vejš. Nevadí. Nevadí. Christmas přijde, tak je to jo. A tobě se líbí zápasy MMA fighterů? Líbí, ale ne, když je tam zrovna můj přítel. Nekouká se na to hezky. A ty chodíš do fitka, sportuješ nějak? Občas zajdu. Jo. Ona chodí, jo. Chodí pravidelně, že jo? No. Koukni na tělo. Krásná slečna. Tak, a jaká je poslední akce, na který jste se třeba nejvíc zasmáli? Kde jste byli spolu? V kině třeba? Ne, byli na tu VR, ne? Tu hra? VR hry. VR hry. VR hry, to bylo skvělý. Stříleli jsme zombíky a bylo to... Jo, a je to hodně subjektivní, že tě to pohltí? Úplně, strašně. Musíš zkusit, opravdu, jo. Cítíš úplně tam zombie a všechno je to wow. Tak na to zajdeme. Ano, tak, a poslední věc. Ano. Máte nějakou vysněnou životní metu, čeho dosáhnout? Jaký cíl, sen, dream job, dream life, dream holiday? No, dream holiday? Dream girl už máš. Dream girl už mám, tak dream girl už mám, dream holiday nevím. Mám hodně. Bali, Thailand, Zanzibar, tak... Společné bydlení, společný život. Společné bydlení, prosím na to. Postupně. Postupně, já držím palce, ať se to povede. A hlavně přejeme Fůčku, všechno nejlepší k prvním narozeninám. Ano, tak všechno nejlepší, Fůčko. Všechno nejlepší. Děkujeme. Děkujeme. Dobrý večer, přátelé, tady paní majitelka Fůčka, slavíme první narozeniny. Co bychom popřáli Fůčku, aby se mu dařilo a bylo pořád plno.
Ano, přesně tak, to si přejeme. A hlavně děkuju všem, kteří pak do Fučka chodí. Není to úplná náhoda, protože já jsem měla před x lety naproti Follow-Me. To byl sice malinký bar, ale strašně známý. Potom jsem se odstěhovala do KU baru na Rytířské 13. A teď jsem dostala před rokem nabídku zase srdcovka Dlouhá 13. Takže asi je to jenom štěstí. Třináctka je šťastný číslo. Ano. A lidi, co se tady potkávají, jsou šťastní. Je to na nich vidět. Užívají si to. Spokojení, užívají si to. A co bychom řekli lidem, kteří tu nikdy nebyli? Na co mají přijít? Na nějaký drinky, atmosféru, akce? Máme dobrý akce, máme výborný DJ, máme live muzik, máme program, zpěv, máme samozřejmě koktejly, výborný. A hlavně ta atmosféra je tady úžasná. Hlavně je to dobrý místo? Je to excelentní místo, adresa je prostě číslo 1, samozřejmě. A jak říkám, prostě když se tady podíváte, když se jenom podíváte na ten bar, tak je jedinečný. Je to Pluto, podle mýho, já jsem si to sama navrhovala, takže prostě jsem s tím moc spokojená. Je to tady krásný a i ty barmani a barmanky, jim to prostě strašně sluší. Tak, sluší jim to, no samozřejmě, že mají ode mě a jakoby ne úplně přesně řečeno, co mají dělat, nebo, ale každopádně mě záleží na tom, aby vypadali krásně, aby vypadali sexy. To vypadají. A to děkuju. A dneska přišlo spoustu celebrit. Ano. Kdo vás potěšil? Kdo je třeba váš kamarád, kamarádka? Mám tady spoustu známých. Spoustu známých, jak říkám, už leta jsem v Dlouhé, takže je tady spousta známých. Udělali vám radost, že jich přišlo hodně? No, přišlo jich hodně, ano. A kdo vám pomohl krájet dort? Ten jsem si krájela sama. Sama. Tak, a co plánujete do budoucna, třeba ještě nějakou velkou změnu tady? Ne, změnu už tady neplánuju. My máme ještě klub vedle, ten je otevřený v noci. A jako je to víceméně spojené. Jo. Ten lounge je od 19 hodin otevřený do nějakých 2 hodin. Na víkendy samozřejmě, až se skončí. A klub otevíráme v 10 hodin večer. A zeptám se, kdyby někdo chtěl fůčko, ano, si pronajmout na privátní akci? Privátní akce tady máme hodně, hodně často. Máme narozeninový party, máme business lidi, kteří tady chtějí slavit. Prostě fakt, je tady, ten prostor je velký a máme možnost tady menších oslav, jo. To znamená, my jsme tady třeba měli 4 narozenové party a to se potom v podstatě tak rozjelo, že to byla jedna velká party a to je ono. A to je ono. Prostě ta atmosféra toho podniku je úžasná. Takže kdo chcete zažít party, super atmosféru, musíte jít do Fučka. Tak. A my gratulujeme. Všichni do Fučka. Všechno nejlepší.